Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Luboš 151, vítám vás u hry Minecraftu. Je to zase po nějaký době, jo, Luboš byl líný tak trochu natáčet a taky měl trochu problém se softwarem, protože Windows 10 updaty. Takže všecko, co jsem měl nahraný, tak během takovýho půl roku, tak to stojí za... nebudu to komentovat. Další díl mám připraveno nějaký progres. Bude to stavění a bude to stavění tady spawnu. A bude to rybářský domek, takže my si to dáme. Sezóny. Já to ještě musím kouknout. Jsem si to tak trochu uvědomil, protože úplně stejně jsem v minulý sezóně Record and Play, tak jsem postavil hospodu. Tak mi ten tak docvakl, že to má úplně stejný tvar. Vlastně takhle vchod, akorát to nebylo tak dopředu. To jsou stáje, ne? Wolfe, odtahni si je, flušou na mě. Tak a já se vrátím k sobě. Což je na spawnu, teda od spawnu. Ježiša. Vždycky víš, člověk nenahrává, tak se to zasekává, to je strašný. Já se vrátím k sobě, což je tímhle tím směrem 1000 bloků. K tomu enderpearle, abych to trvalo zhruba takový 3 minutky. A tam dodělám tak nějak vizuálně zvenčí svoji základnu. A dáme si to znovu v timelapsu. Thank you.
se mi směj, jen se mi směj. Notabene. Já jsem tu, tohle je všechno dostavený. Od minula, co bylo asi přidaný za kamerou, jsou určitě ty LK. Potom. A já jsem si to přidal ještě cestu, která vede, nebo povede, ke stanici a asi tu bude vystavený metro. Sice Wolf tady dělá železnici, má to všecko jak, jako spíš starou železnici, ale já teď chci mít metro, já to chci mít ten styl s tím modernem a fantasy. Myslím si, že se to k sobě hodí. A jinak tyhle ty fontány nejsou vůbec složitý. Je to vlastně, jsou to vždycky dva sliby, otočený, k tomu jsou schody, pak je na to další slep a takhle se to furt opakuje. Je to jednoduchý a vypadá to moc pěkně. Já kdybych hrál na Hammercraftu, tak mě asi iskla zabije. Za ten Diorite. Tak a já jsem si připravil. To je něco, co potřebujeme vycraftit. Jsou věci. A ještě věc. Tohle to jsem kopal. A v průměrném čase se to kopal asi tak měsíc. Wolf párkrát přišel, pomohl mi. Je to vykopaný až bedroku, s tím, že to končí. Ta poslední tak je vykopaná na 12-13 úrovni. Jenom proto, aby byly diamanty. A na bedrock se mi to už kopat dál nechtělo, protože to je víceméně zbytečný. Samozřejmě, že jsem našel nějaký diamanty. Paru jsem jich použil na diamantové věci. Připravil jsem si tady všecko, co potřebuji kraftit z obsidiánu. Což je teda Nether portál, enchant a samozřejmě čestka. Vzhledem k tomu, že tohle to je server, takže jsem neměl žádný problémy. K tomu bychom se dostali do Grove Eye, Blaze Rodu, protože tady jsou všechny cesty vystavené a já s tím mám trošku zpoždění. No. A jinak mezi tím, tak jsem tu měl dvakrát patrol. Villagerskou. Takže já si tohle všechno poberu. Jo, Ruins to vlastně ještě udělat. To si všecko, to mi dejte. Tohle nepotřebuju, taky na tohle to se vyjde knížky. A tyhle ty tu zatím nechám, protože nejsou enchantovaný. Takže první, co se vykraftíme, tak bude určitě ta Ender chesta. Že tu tady chci mít. Pak já ji dám. Prozatím ji strčím. To semka. Ano, mám už v ní nějaký perly. Protože jsem byl v Endu. Hej, co je to zase s těma FPSkem? Jestli se chystá další update, tak tady jako přetrhnu. Takže tak, teď si vycraftím. Ten Brewing Stone. Craftím si ten enchant. Jsem mám jeden obsidian navíc ještě. Udělám to. Tam jsem se rozhodl udělat tamhle. Já ukradl jsem někomu z čestí se jeden, dva nebo půl saku. No, to je jedno. Prostě jsem ukradl bambus a nesel jsem si ho semka, abych to mohl farmit. To takové věci, které fakt jako na kameře fakt nebudu ukazovat. Že to je pochybu, že by někoho bavil. Viděl plný timelapsu teda. Jo, já chci něco tam timelapsu, třeba skyblock nebo něco takového. Absolutně jsem zapomněl, že tady jsou jezera. Takže to
tady bych chtěl mít ten někde ten netherport. Nebo ještě víš, že bych to řekl úplně vysoko. Jsem to upřímně ještě pořádně nepromýšlel. Jo, určitě bych to chtěl dát semka někam. Víte, tam mám připravenou tu cestu. Tady se potáhne semka nahoru. Já chci, aby ten portál nějak se táhnul. Já chci, aby to bylo ještě vidět to metro postavení. No. Já zatím šoupu někam setka. Takže pak je to s tím. Musí být z obsidianu. Takhle. Doufám, že to mám tady dobře. Tady mě na tom něco nesedí. Se dojdu vyspat. Já mám asi fail. Jak jinak? Ano, a tohle to jsem zmeškal od Wolfa. Nevím kdy, nevím. Nevím, jak je to možný. Bych potřeboval třeba určitě ten styl. Aspoň myslím si, že jsem měl nějaké chybosti portálu, ale uvidíme. To bude zapálit. Jestli ne, tak to střihnu a přijdu s dalším obsidianem. Mělo gatě na špagátě a prdeli kormidlo. Jo, takže já jsem si přepočítal služebnice. Portál by měl být přímo tady v těch místech, takže to nemá ani taky tak daleko. Akorát teda to bude trošku práce.
si můžu odkoupat. Ale teda fakt nevím, jak tohle to bylo, tak aby mi to fungovalo. Protože jakož mi tuhle vychází cesta, dělat to takhle grillem. Takhle v tom nechám pracovat. Akorát teda Wolfe asi to nechám udělat nikdy. Takhle za horizont těch stromů a pak si to udělám já, protože to bude mým stylu, nebude to v tom menu nebo v Steam. Co to děláš? Takže tak. A já se ještě vypravím sakra, protože už jsem si to připravil mezi střihu. Tak si uděláme ten enchant, co jsem kraftil na začátku. To je potřeba udělat. A já nemám nic v prostředí potřeba a nic nemám nahoře, takže... Jelikož... to je těžký rozhodování, ale to prostředím. Samozřejmě, že jsem si nevzal ty modrý barviva. Tady v tom barviva. Ne. Tady jsou. Tak
Maksimum 16 to. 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 To.
dávno, tak možná můžete ještě někam dospět. Ještě to není být. Akorát tady budu se taky dělat. Takže z téhle strany tyto strany. To budu tak. Aspoň pro lidi, že to nejčím chtějí. Tak takhle máš teď. To chci, já si ze mě sranu. Něco nezdá. Zkusím tyhle spodní, zkusím se celý přesunout do spodu. Knižky. Já vlastně nebudu zdržovat a střílit. Takže tohle to jsem si udělal. Šeškoval jsem s tím asi zhruba 15 minut, když jsem tohle to udělal a nevím z jakého důvodu, tak ta horní, která nebyla zablokována, tak z nějakého důvodu, tak to nechtělo brát levely. Takže já tu něco mám, nějaký knížky taky enchantuju. Akorát koukám, já to dám bordel v té inventáři. Tak já to semka zatím vyházím. Ještě mezi tím, tak jsem řešil s Wolfem tu železnici, co je ke mně, to je takový Wolf projekt. Takže to jsme mezi sebou vyřešili. Tak schválně, co z toho padne. Vysu máme dost, lidi taky. Efficiency trojka, jenom efficiency trojka, OK. Feather falling. Já už ještě užitečnej. Fire protection, to se taky vemu. Zvláštní jenom po jednom enchantu, jo. Quick charge. Ale já to vemu. Takže to jsou nějaký enchanty. Zde slezu dolů. Myslím, to by si nedostatný enchantů. Jinak tyhle ty všechny enchanty, co tu jsou, ty name tagy, ty nautilus shelly, tak to je všechno vyfarmený skrz ten prut, který jsem vyrybařil. Takže je to absolutně bestový look. Teda luk, Ježíši Maria, luk za sebe luk. Je to prut, který je na to nejlepší, protože se sám opravuje. Můžete avkovat fakt třeba 4 hodiny v kuse. A iluminace nám připojila. Jak můžete vidět, tak za tu dobu, co to nahrávám, tak se připojilo dost lidí. A tuhleto epizodu už dělám druhý den. No a já jsem chtěl ještě udělat ten brewing stand, který jsem, ale no tak. Tady bych chtěl mít naproti tady tomu, protože to má trošku něco společného. Rozhodl jsem se to udělat z těch dark prismů. Ale jo, to ne. S tím, že ten moving stand, ten máme zatím jenom jeden. Dám semka a k tomu dám čestku. A dám mi asi semka takhle do prostřed. Takže už můžu dělat ušny. A asi nejspíš budu dělat ty fragmentovaný oka. Hele, Wolf. To mě strkáš? Padej! Uprlítej tím mucha, budu zkusit pořídit plácačku. No. Takže už můžu dělat ty poušny. Nevím, jestli teda budu lovit gásty na regeneraci, ty var, to jsem nikdy jsem to používal. Jinak tady tato věc, to mám na farmení velký hub. Když jsem se rozhodl prostě dělat tam, kde já budu mít les, tak ho předělat. Nevím, jestli ještě zmizí tenhle ten les, co mám tady u sebe. Tohle to zmizí určitě. To se taky někdy vrhnem. A
chci dělat takový magický les, se to jmenuje Magic Forest, dá se to najít na Google na obrázkách, ale celkem stěží, bývávalo to lehčí. Nevím teďka pod jakým názvem se to tady trýdí, ale no. Máme toho hodně před sebou, začíná nám zase noc. No, já vím, držu bu. To bude všechno pro tuto epizodu, musím vyčerpat úplně čas, nevím, jak tohle to bude dlouhý a více jak 20 minut to už bude mít určitě, takže ale u další snad. Ještě něco řekni. Tak vítám vás u 10. dílu Lubánkovy tulky. Ne půlky, ale tulky. Jestli tohle nebude mít vozděno a budete tam slyšet, tak si to nechávám, jo? Jen tak, abys to věděl.